Tak, já vás všichni zdravím, jestli se slyšíme. Super. Tak, já bych vás chtěl přivítat vlastně na dnešní mojí přednášce, která bude trošku taková moje vizionářská úvaha, jo, protože vlastně nechtěl jsem tady říkat nějaké takové ty klasické věci, typu, jak se má správně investovat, nevím, kde to asi teď jako mít rozložený v portfoliu, ale fakt třeba, kde já osobně vidím prostě třeba za 5 let, jako kryptomarket, kde bude prostě ta největší valuace, kde bude prostě ta největší hodnota toho trhu, kdo bude prostě ten Google toho marketu. Takže je to něco prostě, o čem přemýšlím třeba každý den, když trávím prostě čas v tom kryptu a snažím se jako dojít na ten konec prostě jako kdo nějakým bude takový tím pomyslným způsobem ten vítěz celého tady toho prostě té revoluce nebo tady té inovace, co to tady přináší. Takže vlastně v krátkosti, kdo mě nezná, jmenuji se Petr Sanatrník, jsem vlastně kdyby hlavně portfolio manažer v Kirbis Asset Management, kde vlastně spravujeme prostředky kdyby klientům, takže vlastně moje práce je řídit kdyby portfolio, správně prostě alokovat a předpovídat, co asi se může pokazit, co se asi může povíst. Dál jsem velký nadšenec do technologií, vlastně kdyby působím v agentuře WebFusion, kde vlastně děláme weby, aplikace, online marketing, takže vlastně všechny takové ty digitální služby, co dneska firmy potřebují. Pak vlastně mám ještě startup VR Education, kde vlastně vzděláváme firmy ve virtuální realitě, že si nasadíte takové ty brýle a vlastně najednou jste v jiném světě a můžete prostě zažívat určité věci a je to cool. A vlastně to poslední teda je Kribvis, což je krypto a to mě neskutečně baví, vždycky to je byl můj koníček a teď je to vlastně kdyby i trochu moje práce. A celkově ještě jsem dlouhodobě hodnotový investor, to znamená, že od nějakých svých jako 16 se zajímám prostě o akcie, opce, forex a je to něco, co prostě je pro mě ten každodenní koníček v tom dni a baví mě to jako řešit. Tak, než vlastně jenom začneme, pojďme si vlastně jenom říct, jako, jak na tom trhu přemýšlím. Jo, vlastně já jsem investor a můj hlavní cíl je zisk. Jo, jako to si trošku nalijeme čistého vína, že všichni, jako kdo jsou tady, nebo co se zajímají o krypto, tak prostě jsme tady kvůli nějakému profitu. Jo, že vlastně je tady nějaká myšlenka inovace, velké revoluce a ten, kdo se o to bude zajímat, tak je schopný na tom jako realizovat velmi zajímavý zisk. Proto vlastně, když to řeknu, já přijímám tu svoji roli jako investora, že prostě mě nezajímá, jestli jsem bitcoinový maximalista, Solana maximalista, já se prostě fakt jako rozhoduji jako investor a tam, kde budou ty data, kde budou ti uživatelé, tak tam budu i já a jsem vlastně schopný jako i velmi jako rychle měnit ty názory nebo pohledy, prostě pokud se změní situace na trhu. Jak jsem říkal, rozhodují se převážně podle fundamentu nebo dostupných dat, takže vlastně minimálně do toho dávat emoce nebo nějaké svoje pocity, fakt prostě jako čistě data a prostě tak opravdu to ten trh ukazuje. Držím se principu hodnotového investování, když si vlastně dáte guru focus a podíváte se, jako kdo je ten nejvíc úspěšný investor, tak vlastně tam nemáte intraday tradery. Jo, je tam Warren Buffett, jo, Soros a to jsou všechno jako hodnotoví investoři, kteří uznávají nějakou jako teorii učení Benjamina Grahama hodnotového investování, to znamená hledat tituly, které prostě mají vyšší vnitřní hodnotu než prostě aktuální cenu. A fakt ty obchody realizovat v rámci prostě dlouhodobého horizontu, to znamená 3 až 5 let, jo, klidně i více. Jo, neřeším prostě nějaký krátkodobý propady typu nevím, že se teď krypto propadlo nebo že teď tam jako něco 20% nahoru, na to prostě to je zbytečný si kazit tím den. Vlastně na úvod, teď než do toho zabředneme, tak bych chtěl jenom jako říct, jak o tom přemýšlím. Máme tady podle mě v kryptoměnách takové 3 kategorie. První kategorie jsou měny. Tady ty měny prostě jsou jednoúčelové projekty, které prostě mají jenom jeden účel a nedá se tam dělat nic jiného. To znamená, mám Bitcoin a na Bitcoinu jsem schopný si vyměňovat prostě jednotky Bitcoinu mezi uživateli, ale vlastně na té síti relativně nejde nic dál dělat. Samozřejmě jsou nějaké nadstavby, ale velice jednoduše řečeno, Bitcoin je navržený tak, jenom aby si uživatelé vyměňovali jednotky mezi sebou. To znamená i třeba i Monero, který zase má jako nějaký jako myšlenku anonymizace. Vlastně pojďme skrýt, jako vlastně, jestli já mám ty Monera nebo ne. To stejný Litecoin, Zcash, který mají taky svůj podobný charakter. Prostě jsou to měny a nejde tam dělat nic nějak zásadně jiného. Pak vlastně druhá kategorie jsou platformy. To je například Ethereum, Polkadot, Cosmos, Definity, Solana. To jsou vlastně měny,
který vlastně samozřejmě tam jdou taky vyměňovat ty jednotky, ale jde tam především i programovat. To znamená, že to nabízí i nějaký další use case pro vlastně vývojáře a tím pádem i pro uživatele. Tady ty dvě kategorie vlastně jsou jak kdyby samostatně blockchainy. To znamená vlastně každý tady to logo samostatný je chain, který má vlastně nějakou svou síť, vypořádává si transakce podle svého algoritmu, podle svých pravidel. No a vlastně úplně na konci mám ty produkty a produkty jsou vlastně nástavba tady těch platform. Takže vlastně ty produkty vlastně se staví na těch platformách a jsou výsledkem vlastně nějakého toho programování v rámci platform. Když se teď podívám, jako odkud se děje ten největší zisk. Aktuálně to nejvíc táhne Ethereum, pak nějak Uniswap, Binance, Aave. A vlastně tohle teď, to je vlastně daný ze včerejška, a tohle se bude jako velmi zásadně měnit, třeba v následujících 5 letech. A je otázka, jako co je na tom konci, jako co bude mít tu největší hodnotu. Jo, bude to Ethereum, bude to Bitcoin, nebo bude to Aave. To nikdo neví a prostě teď bude vlastně, to je podle mě ta otázka, co bychom si měli všichni klást jako investoři, co bude mít tu největší hodnotu za 5 let, jako bude to chain, nebo to bude nějaký produkt. A když teda budu jako dál řešit tuhle otázku, co má vlastně, jako, co bude mít tu největší hodnotu, tak se jako pojďme podívat vůbec jako, jak já chápu hodnotu, nebo co je hodnota. Za mě hodnota je nějaký vlastně používání, to znamená, kolik vlastně uživatelů udělá interakci s tou aplikací. Jako vlastně nic, jako to, co se nepoužívá, prostě nemůže mít hodnotu, jo? Je tam prostě nutná ta interakce jako taková. V momentě, kdy uživatel udělá interakci, tak zaplatí poplatek vlastně za využití aplikace a když zaplatí poplatek za využití aplikace, tak projekt může následně distribuovat prostě potenciální zisky akcionářům nebo holderům tokenu. Jenom v kontextu třeba tradičního světa, nevím, když máme Facebook, Google, tak samozřejmě ten zisk je tady vlastně využíván i tak, že platím za to svým časem. Jo, v kryptoměnách je to primárně pořád o tom, že platím poplatky a je třeba otázka, že může to jedno přejít i do toho, že budeme platit svým časem a za to se bude realizovat nějaká prostě nějaký zisk, která se promítne v nějaké hodnotě. No a teď vlastně, když se budu ptát, co bude mít tu největší hodnotu, jo, jako fakt tu největší valuaci. Se podívám dneska na akciový trh, tak za mě prostě tu největší valuaci má nějakým způsobem Google, který je monopol internetu, Facebook, Netflix, jo, který opravdu jako tady budou asi další pravděpodobně 10-20 let a jen tak jako je nikdo nezhodí. Takže co v to, jak bude vypadat ten kryptoměnový trh jako za 5 let? K tomu, aby jsme to vlastně nějakým způsobem rozřešili, tak je nutný si jako říct, jak vlastně vydělávají chainy. Jo? Vlastně jak tam byly ty měny a platformy, ty blockchainy, tak vlastně co je ten produkt, business model těch chainů. Vlastně úplně jednoduše, úkolem každého chainu, ať je to Bitcoin, Ethereum, Definity, to je jedno, tak je vlastně dostat, zpracovat tu transakci a dostat ji z bodu A do bodu B. Jako vlastně nic víc ten chain jako ani neřeší, jako není potřeba řešit. Jo, když mi ta síť dokáže tu transakci zpracovat a poslat z bodu A do bodu B za můj poplatek a bezpečně, že se to propíše, tak vlastně já už po tom chainu nemůžu chtít nic víc. Takže vlastně produktem každého toho chainu jako takového je prodávání bloků, za který uživatel zaplatí ty poplatky. Jo, takže vlastně celý business model Ethera a všech dalších chainů stojí na tom, že já prostě jako uživatel chci poslat transakci a pak vzadu jsou nějací těžaři nebo nějaký staking, který prostě jako ty bloky prostě ověří a ty poplatky distribuje prostě holderům nebo těžařům, to je jedno. Jo, tohle všechno prostě dělá chain a nejde jako jít nějak dál. Samozřejmě pak můžeme řešit nějakou otázku programovacího prostředí, jak moc je to atraktivní nebo ne, ale ve výsledku tohle je jediná úloha chainu. Aktuální výzvy vlastně chainům, a to je možná i proto, proč se dneska strašně moc řeší jako Ethereum, škálovatelnost, L2. Je to proto, že vlastně máme tyto výzvy. Ta asi největší je škálovatelnost, prostě potřebujeme zpracovávat co nejvíce transakcí za co nejmenší poplatky. Jo, v momentě síť, která dokáže zpracovávat co nejvíce transakcí za co nejmenší poplatky, tak má vyřešenou škálovatelnost. Ale musí to být vykoupený tím, že musí zajistit maximální bezpečnost a stabilitu provozu sítě. Já strašně nerad používám slovo decentralizace, protože podle mě decentralizace neexistuje. Jako relativně, když řekneme, že chceme vypnout Bitcoin, tak stačí vypnout všechny těžaře. Jo, takže vlastně jako každá decentralizace je jako vlastně přímo uměrná tomu,
kolik těžařů je, a když prostě nějak celosvětově se prohlásí, že těžit bitcoin je nelegální, tak prostě jako je velice možný, že to bude jako hodně omezený a může se i třeba vypnout bitcoin. Takže já nerad používám prostě slovo decentralizace, protože vlastně ta decentralizace je vždycky vykoupená tím, kolik jako prostě těch nodů je v provozu a nikdy prostě nemůžeme mít to decentralizované, že by to nešlo vypnout. Jo? To ještě jako nikdo nevynalezl, aby to jako bylo jako 100% na internetu jako takovým. Jo? Takže proto používám po jednoduše zajistit maximální bezpečnost a stabilitu provozu sítě. A poslední bod, co ještě blockchainy musí vyřešit, je vyřešit, jak ukládat co nejvíce dat na síť za co nejmenší poplatky. Jak vypadá dokonalý chain? Schopnost zpracovávat stovky tisíc transakcí a více, velká míra bezpečnosti a stabilita provozu, to znamená fakt, že na té síti je obrovský provoz a třeba, nevím, následujících 5 let, nebo prostě v historii 5 let tam nebyl nějaký fuck up, že by se vypnula ta síť, že by se nějak hackla, že by tam musel být nějaký rollback, to je za mě jako tady ten scénář, že má velkou míru bezpečnosti a stability. A poslední bod, že na tu síť můžu ukládat například terabajty dat, protože je cool, že máme Ethereum, že jako si hrajeme na to, že je decentralizovaný, ale když pak vidím apku a prostě background té apky je prostě nahraný na AWSku, tak prostě jo, vypne se AWSku a co z toho, jo? Apka je prostě offline a nefunguje to. Jo? Takže i ten chain by měl umět ukládat jako prostě co největší množství dat. A ve výsledku já aktuálně vůbec netuším, co to bude, jako, jak jsou ty loga tady v pozadí, nebo jak to bude fungovat, ale myslím si, že stejně to dopadne tak, že jak je tady ten otazník, tak vznikne jako něco nad tím, který bude jako všechno spojovat ty sítě a bude tam jako něco jako v metru, to bude propojený a prostě my ani nebudeme řešit, jako jestli používáme Solanu nebo Ethereum. Prostě ten projekt jenom bude rozhodovat, který ty uzly té kryptoměny nebo toho chainu využije k tomu, aby prostě nabídlo vlastně co nejlepší distribuci prostě škálovatelnosti, bezpečnosti a ukládání dat. Tohle jsou chainy a když se teď podíváme zase na produkty, jak vydělávají peníze, tak vlastně produkt vydělává peníze tím, že uživatel využije aplikaci a za využití aplikace zaplatí vlastně poplatek, to znamená nějaký fíčko. Míru využití vlastně aplikace můžeme definovat nějakým prostě teoretickým počtem využití, kolik tam je kapitálu a kolik vlastně jako celkově ta apka generuje zisk. To znamená, čím více se používá, tak prostě nějaký to fíčko prostě se tam někde hromadí a pak je možné ho distribuovat akcionářům. Produkty jako takový vlastně nabízí ty konkrétní finanční operace, interakce s NFTčkama, gamingy a prostě další jako sci-fi use case, které ještě ani nevíme, že jsou. No a vlastně, když se podíváme do historie, nebo prostě jako vůbec, jak to je dneska, tak máme tady nějaké platformy, které všichni známe, Windows, Mac, iOS a Google Android. A pak tu máme nějaké produkty, které každý vlastně používáme, Google Chrome, Office, Facebook, Spotify. Na rovinu, jako myslím si, že nikdo z vás nezapíná Windows, aby si užil prostě prostředí Windowsu a zjistil, jaké jsou nové aktualizace, nebo prostě, že si zapnu iOS a budu si užívat jako precizní vyladěnost systému a funkčnost. Jo? Když jako zapneme ty své platformy, tak my jdeme jako používat ty produkty, protože to nám vydělává peníze, spojuje nás to s kamarádama, může nám to pustit dobrou hudbu, anebo nám to odvede práci. Jo? Takže už dnes my ty platformy stejně využíváme k tomu, jenom aby jsme mohli přistoupit těm produktům jako takovým. A já si jako mám tu teorii, že jednou to bude vypadat takto, například Maker, že prostě Maker bude multichainový a vlastně já ani nebudu řešit, když budu dělat transakci na Makeru třeba za 5 let, že prostě jestli se to zpracuje na Polkadotu, Ethereum nebo Optimism. Prostě já tu transakci zadám a prostě už ten algoritmus nějaký vyřeší jako za mě to nejefektivnější zpracování vlastně v rámci těch chainů, protože zase já jako uživatel, já jdu prostě do toho krypta používat ten svůj produkt. Já nezapínám Ethereum, protože má pěkný logo a prostě je tam Vitalik a dobrá komunita. Já to Ethereum zapínám, protože tam jdu směňovat svoje jednotky, že tam chci nějaké finanční operace, chci si půjčit peníze, chci vypsat obce, jo, nejdu tam prostě, protože to má to cool logo, jo. Takže vlastně ta moje teorie stojí na tom, že v rámci nějakých 5 let to nejhodnotnější prostě budou ty produkty, protože na rovinu, co chcete vlastnit, jako kus Ethera, dobrý Ethereum může být jako fakt velký, že to bude prostě největší chain, 90%, ale na rovinu nikdo neví, jestli prostě nepřijde nějaký větší blázen než Vitalik a prostě jako třeba Ethereum v rámci 3 let jako
se nějak jako nebude prostě překonáno technologicky, to nikdo neví. Ale vím, že prostě třeba produkty jako MakerDAO nebo Uniswap, to, jako, to lidi budou chtít vždycky používat. A vlastně teď jenom otázka, které ty produkty to budou, protože já když půjdu na jiný chain a uvidím to třeba, nevím, na Polkadotu, že MakerDAO má jako prostě svoji verzi na Polkadotu, tak určitě půjdu na MakerDAO, protože znám to UX-ko, znám ten brand, znám ty lidi, ale vlastně nevyberu si tu konkurenci, jo, na tom jiném chainu, protože znám daleko lépe vlastně to prostředí jako takový od těch vývojářů. Takže já si myslím, že to celky dopadne tak, že tady ty produkty za těch 5 let budou prostě jako ten další Google, jo, nebo ten další Facebook. A ve výsledku to dopadne ještě tak, že všechny ty produkty začnou pak adoptovat jako nějaký best practice, to znamená, že třeba MakerDAO začne dělat prostě podobný směr jak Uniswap, anebo že Uniswap začne poskytovat půjčky jak MakerDAO a trošku se ty projekty začnou kopírovat a prostě fakt to vyhraje nějakým způsobem ten jeden. Takže vlastně můj nějaký výhled, že teď 2 až 3 roky se bude řešit škálovatelnost, bezpečnost a vlastně ukládání dat na chainu. Jo, investičně si myslím, že prostě teď je velmi zajímavý prostě spekulovat nebo investovat do chainu, protože to je teď jako prostě záležitost na 2-3 roky. Až se vyřeší prostě, že ty chainy, a nevím, dobrý, udělá to první Ethereum, že dokáže precizně zpracovat tolik transakcí s velkou mírou bezpečnosti a ukládat ty data, tak vlastně co udělají ty další chainy? Oni to jenom prostě kopírují a tohle jsme mohli vidět třeba v případě iOS nebo iPhoneu. iPhone vyšel, bylo to wow, unikl konkurenci, ale co udělala konkurence? Jak to nastudovala a dneska vlastně, jako když si kupujete iPhone versus nějaký Android, tak už tam je rozdíl softwaru a brandu a ty telefony jsou jako jedna ku jedné stejný. Jo, takhle to bude vlastně s těma chainama. Jo, tam jak se vyřešil ty jako teď ty technologické výzvy, co tam teď aktuálně leží na tom stole, tak tam už nebude potřeba řešit nic dalšího a bude jedno, jestli fakt používám Ethereum nebo nějaký další jiný chain. V momentě, když se vyřeší chainy, tak bude tady nějaká výzva multi-chain propojení, aby ty chainy spolu začaly nějakým způsobem komunikovat. Jo? Protože myslím si, že Ethereum bude třeba mít co nabídnout další komunitě, anebo další komunita bude mít co nabídnout Ethereum zpátky. A vznikne tady jako nějaká jako prostě fakt propojenost mezi těma chainama a bude to všechno směřovat k tomu, že vlastně ty produkty jako takový, když se budou využívat, to například, když budu dělat směnu na Uniswapu, tak nebudu si vybírat, na které síti, jestli na mainnetu L2. Já tam prostě pošlu jako jak hlupák tu transakci a ten algoritmus, ten naprogramovaný zadu mi vybere jako ty nejlepší poplatky, tu nejlepší bezpečnost a tu nejlepší škálovatelnost a prostě já nebudu o ničem vědět a jenom prostě tam půjdu, proč jako vlastně dávám ledger jako do počítače. Půjdu tam prostě směnit ty svoje kryptoměny. Takže vlastně za nějakých 5 let plus si myslím, že bude vzestup produktů, které ovládnou trh a budou vlastně nejvíc vydělávat. A o tomhle si myslím, jako že to krypto celý bude, jo, o produktech, jo, že teď ty chainy prostě je to nejdůležitější k tomu, aby mohly ty produkty fungovat, ale vždycky do toho krypta budeme prostě dělat ty svoje finanční operace, skromažovat NFTčka nebo chodit hrát hry, takže vlastně ty produkty jsou za mě ten konec. A za mě, které produkty vlastně nejvíc potáhnou, tak to budou směnárny, trading platformy, finanční produkty jako opce, půjčky, futures, poskytování likvidity, stablecoiny a pak vlastně gaming, NFTčka, sázky, kasína. A ještě bych trošku to uzemnil, jako prostě ty kryptoměny nejsou až taková revoluce. Jako není to nic wow. Vlastně ono to jenom dokáže daleko rychleji zpracovat finanční operace bez potřeby regulace a kdokoliv prostě z celého světa si může zapojit do toho vývoje, to znamená publikovat různé finanční nástroje nebo prostě přístupy k tomu. Příklad, mě napadne, že obce jdou dělat jiným způsobem, tak můžu vypublikovat apku, nikoho se nebudu ptát a uživatelé to buď budou používat nebo ne. To je prostě wow, ale vlastně to je ten konec, jo? Jako ty kryptoměny nejsou nějaký svatý grál, je to jenom jako takový finanční svět 2.0, a lidi tam podle mě budou hlavně vždycky chodit kvůli směnám, tradingu a finančním produktům. Gaming, NFTčka, sázky, to je jako teď zajímavé, co se teď ukázalo, možná budou i další use casey, ale vždycky si myslím, že jako krypto bude vždycky o penězích a lidi tam budou chodit hlavně kvůli těm penězům a prostě je to ten upgrade toho fintechu, prostě co tady chybí a proč tradiční svět financí nějak střádá. Takže
To je můj pohled, jakože feel free, nikdo to nemusí jako akceptovat, ale když já fakt jako trávím každý den čas v tom kryptu, přemýšlím o těch svých titulech, jako kde chci, nebo aby byly za 5 let, nebo kde můžou být za 5 let, tak takhle nějak mám ty svoje jako fakt úvahy hodně rozpracovaný, že to tak asi možná bude. Ale samozřejmě jsem jenom jako člověk a vždycky říkám, jako tu pravdu ukáže trh, jo, takže vlastně jako snažíme se vždycky jenom projektovat, jak to asi bude, ale nikdy nevíme vlastně zaprvé kdy a jak to bude. Jako jediné, co můžeme, takže na to vlastně nějakým způsobem vsadíme a uvidíme, jak to dopadne. Takže moc díky. Nějaké dotazy? Není pro mě nebo pro někoho, kohokoliv jiného jako investora vlastně, ale jednodušší sázet na tu platformu, který přece jenom bude míň a bude jednodušší vybrat toho vítěze, než se zkouše trefit do aplikací, kde bude ten, ta úmrtnost, řekněme, mnohem vyšší. Aha, nikdy nevíš, která platforma to vyhraje, no. A s tím pádem i nevíš, jako samozřejmě, který produkt to vyhraje, ale když jdeš na ten konec, tak se budou využívat hlavně ty produkty. Budeš chodit směňovat do nějaké apky a ty chceš radši trefit tu apku, která bude na všech 20 chainech, než trefit jeden chain, který bude třeba za 60% využívaný. Takže všechno je to teď jako hodně divoký a možná jen bych to jenom řekl, že prostě my aktuálně fakt nevíme, jestli Ethereum bude ten vítěz. Jo? Dneska má tak technologický a vývojářský náskok, že je to neskutečný a prostě jako je to wow, ale vlastně nikdo neví, prostě jestli to nebude jinak. No. Jak je na tom vaše hodnotové portfolio za tenhle rok? No, jako můžu říct, že tenhle bear market, jako se fakt bavím, protože jako v ulicích teče krev a prostě trošku se vyčistí ten vzduch. Vlastně vždycky říkám, samozřejmě tečeme, jo, prostě velký ztráty, ale ve výsledku tady v těch dobách vlastně jako víte, jak dobrý jste investor, protože vlastně, když cítíte špatné emoce, když to klesá, tak to znamená, že jste moc naložení, jo, a že prostě jako jste moc přeexponovaní na tom trhu. Jo, když to řeknu na rovinu, já když jsem začínal v kryptu, tak prostě to bylo hodně špatný, když byl bear market a fakt můj den jako dělal jako, jestli můj dobrý den byl, když krypto rostlo, a můj špatný den byl, když krypto klesalo. A to prostě jako, to nemůže být, protože jsem už pak moc jako exponovaný na ten trh. A ve výsledku teď to mám tak, že prostě je mi to jedno, kryptoměny jako ceny sleduju, tak nevím, jednou denně, spíš mám zaplý alerty a jsem jak psychicky připravený třeba, že Ethereum může jít v pohodě na 600, jakože máme na to plány prostě na dokupy a podobně, jo. Což jako, když to řeknu amatér, si neumí představit, že by Ethereum šlo třeba na 600 a akorát bude ve větších a větších depresích, no. Takže vlastně ještě bych jenom k tomu doplnil, že teď se vydělávají peníze, no. Teď se jde nakupovat s velkou slevou a ten, kdo jak kdyby drží a když to řeknu, nelekne se těch poklesů, tak prostě v tom dalším bullrunu dostane jako velmi dobře zaplaceno. Jo, takže vlastně teď se prostě vydělávají prachy. A vlastně, když jsme teda přešli do bearu a vy jste viděli, že přišly ty první větší poklesy, rebalancovali jste třeba portfolio, naložili jste to víc do stablů a teďka třeba vyčkáváte a jedete prostě DCA směrem dolů, nebo? Jo, něco takového jsme udělali, ale nebylo to na základě poklesu, bylo to spíš na základě Ukrajiny, protože vlastně, jak začala Ukrajina, ta válka, tak to je fundamentálně něco extrémně špatného pro trh a my jsme věděli, že je tam obrovský nebezpečí jako těch propadů. Jo? Takže vlastně to začalo, trh to nějak vstřebal, pak se nějak vrátil, to byl první měsíc a potom jako měsíci cca se to začalo promítat vlastně do účetnictví těch firm, jo? Že opravdu Rusko už není jako tržně kapitalisticky, že tady budou nějaké ztráty, co se týče prostě nákladu na podnikání, plyn a celkově jako větší nervozita v trhu, takže jsme vlastně udělali to, že jsme hodili daleko větší část do stablu, než máme mít ve strategii a prostě teď se jenom díváme na graf a když to jde níž, tak jako to zasahuje naše targety a my pomalu a pomalu přikupujeme, no. Až prostě máme nějaký jako úplně hororový plán, kdyby Ethereum šlo na 600,
což prostě je taková naše jako fakt poslední zastávka a už prostě to bych asi aj osobně jel jako do banky prostě s kamionem prostě, ať mi dají půjčit, co to jde, tak tam prostě jako jsme na to připraveni, no. A z hlediska analýzy teda hlavní část analýzy je fundamentální a až pak je ta technická, jestli to dobře chápu. Přesně tak, protože když zainvestuju do shitcoinu a nevím, proč ho držím, tak mě to zničí tady v těch dobách. Ale když prostě zainvestuju do fundamentálně inteligentního projektu, kde vím, že je dobrý tým, je tam roadmapa, která se dodržuje a ten vývoj jde dál, tak i když to klesá, tak prostě já jsem úplně psychicky OK a naopak můžu ještě nakupovat. To je prostě jako správné jako psychické rozpoložení toho investora, co by k tomu měl prostě mít. No. Jestli teda můžu ještě poslední otázku, tak vy jste zmiňoval Uniswap. Mm-hmm. A já si nejsem jistý, jaká je využitelnost tokenu Uni, jestli to není pouze na governance a jestli vlastně Uniswap generuje zisk jako z Etheru. Jestli není lepší, když vím, že prostě to hlavní místo, kde bude DeFi, kde se budou dělat ty swapy, likvidita a tak je Uni. Jestli když Uni prostě běží na Ethereu, jestli není teda lepší držet Ether než ten Uni token. Jako zase Uni je ten produkt, prostě chodí tam, nevím, třeba plus 70 tisíc lidí denně na tu stránku, platí ty fíčka a v Uni, vlastně v Treasury se to neustále shromažďuje. A podle mě, jako já nevím, na co čekají, jako co s těma penězma budou dělat z těch fíček, ale prostě jako je jasný, že Uni token musí dostat jako dividendový charakter, to znamená, že prostě budu držet jeden token Uni a musím dostávat nějaký share z toho fíčka nebo prostě něco. A pokud se to nestane, tak přijde efektivnější směnárna, která toto udělá a prostě jako Uni nahradí. Ale ve výsledku, samozřejmě, kdybych měl spekulovat na tom, že Ethereum bude prostě jako ten svatý grál chainu, tak je lepší držet Ether, ale když vidím jako ty jiný jako chainy a vlastně třeba v kontextu Definity, jo, že samozřejmě tam to má spoustu takových svých problémů, ale prostě jako technologicky, co tam jde, tak prostě já nechci být jako ten věřící, že Ethereum prostě je svatý. Jo, já jsem spíš takovej, tomu říkám antifragilita, že prostě čím více jako si nabourávám ty svoje myšlenky, tak tím více jsou odolnější a prostě já vím, nebo chci být vždycky připraven na to, že může přijít jako něco lepšího než Ethereum a nechci prostě nikdy být jako naložený 100% jako v Ethereum, že to bude ten nejvýživější chain. Ale asi pravděpodobně v rámci třeba teď 2 let určitě bude, no. Super, děkuju moc. Já k tomu ještě dodám, jo, máme tady jednoho takového chytrýho kluka, nebudu jmenovat, ale ten právě na ten Uniswap mi dal jako velmi zajímavý náhled, jak jste se teď o tom bavili, že on vlastně teďkon sice nevydává jak kdyby tu dividendu, ale on to dělá velmi chytře, protože oni vlastně reinvestujou ty veškerý zisky do dalšího rozvoje, to znamená, oni dávají ty peníze, aby šly na další chainy a tam financují ten nábor dalších klientů, dalších zákazníků, lidí, jako jsme my, a čekají, až třeba to bude 5-10 let, kdy třeba klidně ty dividendy budou vyplácet, ale za tu dobu budou asi ty největší, protože to je ten Amazon. On taky ten Amazon na začátku nikdo moc jako to neřešil, nic nevyplácel zpátky, všichni jo, to možná něco jednou bude. A dneska kde je, jo? To je prostě jako velmi chytrá strategie, která se prostě běžně dělala a dělá jenom v tom kryptu a není to tak viditelný. Všichni chtějí hned ten zisk dividendy. A on si tiše nějak jede a nemusí růst ten jeho token do nebes teď. Ale už si ho všimneme a bude tak velký, že už bude pozdě. To je hodně pravděpodobný, no, že jako to investují do toho vývoje. Paradoxně Uniswap Grants, jo, když chci napsat prostě, že budu dělat konferenci nebo mám nějaký nápad, že chci třeba dělat podcast tady v Česku, stačí napsat na Uniswap Grants a mě přistanou hned peníze jako na účtu, když to dává, jako když to řeknu nějak relativně smysl, samozřejmě to musím dodržet, ale jako je dost pravděpodobný, že to asi využívají k vývoji, no. Pak jsou třeba projekty jako Synthetix, který jako hned distribuje jako prostě nějaký ty fíčka nebo ty zisky a je otázka jako prostě, co je ten lepší přístup, no. Trh ukáže. Já jsem se chtěl zeptat, jelikož jsi hodnotový investor, tak jak určuješ hodnotu klidně toho Uniswapu? Jak si to sám pro sebe hodnotíš, abys věděl, že ta cena, kterou za to platíš, tak nepřeplácíš jako nějaký nesmysl? No, vlastně asi nejvíc používám token terminál, kde se podívám vlastně, kolik to vydělává ve fíčkách a pak hlavně, jestli to má uživatele. Ta hodnotová analýza je, když to řeknu, strašně abstraktní, protože nejsou vůbec dostupné čísla.
nikdo vlastně neví, jak krypto hodnotit a akcioví obchodníci, ti tradiční, co po Teslu, Microsoft, tak vůbec nemají jako pojem o tom, že jako Uni, nebo tady ty kryptoměnové tituly vlastně se dají úplně jako jedna ku jedné hodnotit jako akcie. Jo, takže vlastně je to spíš jako takový punk, že já to nějak hodnotím, hlavně teda jako na základě počtu uživatelů, to je prostě, nechci nikdy kupovat mrtvou aplikaci, jo. Aplikace s velkou vizí, kde nejsou uživatelé, je strašně riziková a já si raději počkám, až tam budou uživatelé, klidně mi to ujede, jo, když to řeknu, takhle jsem třeba přistupoval k Teře, jo, vlastně Tera je super, nebo myšlenka toho Algo stablecoinu, ale vlastně nikdy, říkal jsem si, že to je tak wow, že tomu prostě chci dát čas a nastuduju to třeba, až to pojede fakt rok v kuse a bude to ověřený. Jo, takže vlastně počet uživatelů, čas, to jsou pro mě jako takový jako selským rozumem asi ty nejzákladnější kritéria při jako nějak hodnocení a myslím si, že třeba v rámci zase 3 až 5 let jako investorský svět jako udělá nějaký best practice, jak oceňovat jako tady ty projekty. No. Tak asi nikdo nic, tak super, moc děkuju a ať se vám daří.